Ahoj, vítám vás u nového videa, máme tady konečně 1. června, takže mi to už nedalo a prostě jsem se do toho lesa musel zajít podívat, i když nám opět prší. Prší tady skoro každý den, což je super, takže očekávám letos dobrou sezónu, aspoň teda na červen. Koukal jsem, že různě už se hřiby začaly objevovat letos už před 2 měsíci. Někde už prostě rostly začátkem dubna, což je docela šílený. Samozřejmě tady v té oblasti jsem to vůbec nečekal, takže jsem do lesa ani nechodil, koukal jsem jenom po městě, jestli nerostou kolodějové, ale zatím se tam doteď žádní neobjevili, z čehož mám docela hrůzu, snad už tam příští týden budou. Tak jsem se na ně vykašlal, na ty koloděje, když tam nejsou, a zašel jsem si prostě semka do toho lesa a dneska tady mám před sebou první houbu. Jestli poznáte, co to je. Je to moje oblíbenkyně, holubinka mandlová, takže mám radost. Vypadá úplně nádherně, takže jsem si hezky nafotil a jenom pro toto jednu houbu to stálo dneska semka zajít. A kdo ví, možná toho objevím ještě víc, tak se tady půjdu trochu projít. No, už jsem jásal, že není vůbec ožraná, no pak jsem se podíval na ten spodek a je to jasný. Červíky v noze taky jsou, ale třeba z té hlavičky něco vykrájím. Na první pohled krásná houba. Jenom jsem to video vypnul a začal jsem jásat, protože podívejte, co tady mám. Mám tady prvního dubáčka letošního. Sice není úplně v nejlepším stavu, má upadený klobouk, něco si na něm pochutnalo a je takovej hocej rozprasklej, ale je to dubák prostě, je to dubák a určitě se počítá, i když teda není opravdu v nejlepším stavu, ale mám radost, že rostou. Přesně tohle je taková ta červenovská klasika. No. Kápu zvířata taky si musela pochutnat, když už konečně rostou. Další holubinka mandlová, to už na to však nevypadá tak dobře. Slimáci prostě útočí. Mohla by být z téhle strany fotogenická. No, možná si ji zkusím nějak vyfotit, ale nevím, jestli to půjde. Každopádně slimák nám ukázal, že není červivá, takže si ji vezmu. A je to jasný, dívejte. Už se tady plazí nežraný směrem od ní. No, jak to měla zvládnout? Když je tady taková plazící se kláda. Už se nám ukázala i houba, se kterou jsem dneska nejvíc počítal. Je to muchomůrka šedivka. Nevím, jestli půjde vidět ten rýhovaný prstýnek, moc ne. Každopádně to je její určovací znak, který má společně s muchomurkou růžovkou. Další šedivky z tohohle úhlu vypadá krásně. Tady má druhou, ale slimáci jim zase dali zabrat. To je úplná klasika tady, no. Ožranky. Hele, tahle je ukázková. Vidíte, jak má ten rýhovaný prstýnek? Jak není plochý. Tady má ještě malinkou a jsou tady vlastně hnedka u těch. Potom jsou tady ještě nějaký další ožranky. Takže taková početnější skupinka. Mám tady další krásu přírody. Tato se však pohybuje na rozdíl od hub. Mlok skvrnitý, potkávám ho tady často a je to teda krásný zvíře. Tady máme další ukázku nádherných šedivek. Zase taková početnější skupinka. No a chtěl bych najít nějakou růžovku, ale moc se mi zatím nedaří, tak snad nějakou narazím. Když rostou ty šedivky, tak tady taky musí být. Mám tady dalšího chudáka.
bohužel takhle prostě dneska většina těch hub vypadá. Co se tak koukám, tak možná by tady mohl být hřib smrkový. Tady rostou takhle u té cesty občas, takže nedivil bych se tomu, ale 100% jistý si tím nejsem, protože vidíte, v jakém je stavu. Tady se nám kousek od něj počívá blok. Tyčka se rozeběhla rychle ode mě. Jo, tohle je fakt hrozný. Nebýt těch slimáků, jaký to jsou krásné houby. Tady máme dalšího mlka, dneska už třetí. Houby jsem nějakou chvilku neviděl, tak snad na nějakou zase narazím. Nebo možná lepší nic než ty ožraný, protože z toho je mi až smutno. Tady máme dalšího, tento jaksi postrádá ocásek. Jo, těm mlkům se tady daří, těch je tady fakt hrozně moc vždycky. No, jediný pozitivní je to, že slimák jim překousal cestu a už se nedostali do klobouku. Ach jo, ale ten stav těch hub, to je fakt katastrofa. Dívejte, jo, dívejte. 3 zrůdy si tady hodují. To není možný. Jak jsou tady přemnožení ti slimáci. Takovýhle obři, to je strašný. A máme tady další hostinu. Tentokrát na hadovce smrduté. Tak mi je jí celkem líto. To je neskutečné, jak se to tady rozmnožilo, ty slimáci. Fakt. Nechápu, co je tady tohle za monstra. Kde se to tady vzalo? Tak si myslím, že příště semka půjdu s krabičkou, bude se sbírávat a potom je, nevím, vypustím někam daleko, ať semka nelezou. Přišel jsem na místečko, kde se tomu zase víceméně daří. Tamhle jsou teda u stromu zase takový hromádky neštěstí, sežraný holubinky. Tady máme bojím se to říct, ale je to tak, v lepším stavu. Holubinku na modralou, nacházím je tady taky každoročně. No, co k tomu říct, je to prostě dneska katastrofa. Ale tady za ní máme nádhernou vysněnou růžovku. A to nechápu, jak se jí mohli červy takhle vyhnout. Nebo slimáci teda, červavá nejspíš bude, ale prostě neokousaná. Kdyby takhle vypadaly každý houby, tak jaká je to nádhera. Tak jsem se na ní mrknul, červy samozřejmě vedou až do klobouku. Snad doma z ní něco vykrájím. Udělal by mi to radost mít prvoletošní růžovku na pánvičce. Tak jo, tohle bude pro dnešek všechno. Jsem rád, že na závěr byla aspoň ta jedna neožraná růžovka. No, uvidíme, možná se ta situace do příštího týdne vylepší. Pevně v to doufám, protože chodit po ožraných kostrách se slimáky je docela blbý. Takže jestli máte svůj oblíbený lesík, tak do něho vyražte, protože když rostou tady, tak porostou i u vás. Ještě jsem se zastavil ve městě, protože tady na mě zářilo tohle. A musíte teda uznat, že to je nádhera. Takovýhle žampion tady v trávě.